Takže ahoj, vítejte u dalšího feedu s Hektorem. Ahoj. A dneska máme v plánu další epický timelapse, kde Hektor bude budovat bránu, a to až na konci dílu, můžete se to těšit, přestaň jenom skákat, prosím. Ale keďže Jenky mi povedal, že ta brána nemůže být taká epická, aby zapadala do těch hradieb, tak nebude až tak epická. Aby to zapadlo tohle městečka nějak těch... Bude to taká akoby brána do středověkého města. Tak a to nebude samozřejmě na celý díl. Ale bude to taká malinká brána. Nebojte se, urobím takovou stokrát větší, ale ta bude až pekelná brána. Jo, keďže, a to co... No mluv. Keďže náš portál do pekla je trošku... zanedbaný, tak nevím, jak to nazval. Ano, to sedí. Tak na bráně do pekla se já dost, že ujmem, bude to krása. Nebojte se, bude to obrovské. A dobře, tak to, se můžete těšit v budoucnu. A samozřejmě stavba té brány do města, jak to dneska na dnešek plánuje, bude až na konci dílu a do té doby si ukážeme pár věcí tady z truhly, kterou jsem vám, ty věci už jsem vám ukazoval v minulosti a řekl jsem, že vysvětlíme teďkon. Takže Hektore. No. Aha. Já projedu recepty mezi tím. Tohle to je ten odrážeč z portálu, to jste tam viděli. Vyrábí se to jednoduše a pro ty z vás, co to neviděli, tak to máme třeba tady daný. Či k tomu, když se přiblížíte, tak vás to takhle kopne dopředu. Jsem to laglo, vydržte zrovna. To nadběhnu. A ak by jsme si už ukazovali tento Towncraft, tak já jsem pokročil v Towncraftu a mal jsem tu také levitující vesičky, čo se vyhodili sami. A to jsme ještě neukázali. No prostě tohle to vás odráží. Tak. Takže tím by byla probraná první věc, protože já si projdu ten recept ještě, jestli jsem tam nevnechal něco zapeklitého, asi ne. Pak je tady. Tohle jsou z Red Power, nebo jak se jmenuje ten most, čo je? Wireless Redstone. OK, takže tady máme Red Alloy Wire, ten se vyrábí z Red Alloy Ingoty a ty se vyrábí z... v Alloy Furnace, z Redstone, Iron Ingotu, Redstone, Copper Ingotu. A to jsou asi tak dva jediný normální recepty. Přestaň tam prosím lítat na tom odrážeči, už je to štěl. Tak. Pak je tady repeater, a ten se vyrábí z tohohle, to se všechno už jsem mám pocit ukazoval, když si kouknete na ty recepty, jak je to všelaký kombinace redstoneů a těle z těch stone wafferů, kdy se vyrábí takhle poměrně jednoduše, vypálíte stone, a nebo ještě takhle přes ten minimum stone, ale doporučuji jenom vypálit, a... A pak je tady ještě stone katoda a to je... Jenky, otoč se. Ty se rozumil. Já jsem tě odpartoval někam dopryč. OK, hele, já jdu pokračovat vysvětlování, ať stihne, ať máš dost času na bránu, hele. Děkuju. Ty budeš mít málo času na bránu, víš to? Ty jsi mi zakázal velkou bránu, tak bude malá. To znamená, že nebude muset moc. Pak je tady wireless transmitter, ten je zase stěl z těch blbostí. Táník čertů. Zase z těchto blbostí, pak z obsidian styku, ten se vyrobí ze dvou obsidianů překvapivě. A z wireless transceiver. Transsexual. A ten se vyrobí z, zase z obsidian styku a z Ether Pearl. A ta se vyrábí z Ender Pearly a něčeho dalšího. Glowstone a Redstone. Tak, pak tady máme wireless recover. A ten se vyrábí na skoro stejně obsidian styk a pak je tady akorát tohle stojí jináčí, ten receiver dish a ten se vyrábí z wireless transceiver, ten jste viděl před chviličkou, a ze stone bowlu, to se vyrábí takto, tak. A pak je tady red alloy, to už jsme viděli. Tak, jak to je? Recepty máme, teď můžeš začít vysvětlovat, jak to funguje.
Dobre. Toto robí toto. Dobre, to ste hľadám pochopili. Repeater predlžuje signál. Transmitter posiela signál. Receiver príjma signál. Red alloy wire je ako redstone. Prostě tohle je takový nabustovaný redstone. Tak a teď praxi. Prosíme. Praxi? Tak potom hore. Se nemůžu trefit do té díry. Tak, jsem tady. Jsem k nohe. Trus, tu je transmitter. Je, moje ta raketová armáda. Ještě nedodělaná. No, sorry. To jsou transmitry. Ty vysílají signál vzduchem na frekvenci 2, 4, 3. Můžete nastavit tu. Ještě ukáž druhé. Tady je to na jiné frekvenci, na frekvenci 6, 9, 8. Ty jsi mi tady zavřel, děkuji. Tak a tak. Takže to bychom měli vysílání signálu vzduchem. A teď si tady ukážeme přijímání signálu vzduchem. A chceš vidět aj toto, aj ten repeater v akci? Tak jo, ale to vlastně to je úplně stejný jako repeater normální, ne? Hej, ale na tom se dá nastavit dlhší delay. Jo, že tam může tohle nastavit jiný zpoždění a hlavně tyhle ty redstony dosáhnou mnohem dál než ty klasický. Takže tohle je ten přijímač, zase stejný jako s těma frekvencema a tady máte to číslo a to vám přijímá ten signál na dálku. Jenom jak to jde, jak daleko to takhle dosáhne? Do nekonečna. Ale musíš ty mít ty čanky naštěný, že? Mhm. Jo, tak to je dobrý. Tak to jsme si vysvětlili, tohle první věc. A teď jsme měli v plánu nabíječku, že? Ano. Ale, teda chceš vidět ten repeater v akci? Ale je to ještě s jednou věcou, kterou vysvětlíme někdy inokedy, čo je to na bolu. Nemusíme vidět repeater v akci, ten jsme vysvětlili, jak funguje, já myslím, že je to dostatečný. Lebo on je tam celkom zložito zapojený a to je celkom náročné na vysvětlování. Čili tak aspoň to, aspoň ho plejsni na zem, ať se můžeme kouknout, jak je tam nastavování, jim to stačí. Nevíš, na jaké frekvenci jen to běžalo? Ne, ty jsi to zbořil? Ne, ale chcem, aby to vidělo, viděli, že to funguje. Dej tohle na frekvenci 3. Ne, tam, počkej, tam. Tohle je ten odesílač a tady je ten repeater. Tady je vstup je na ním, někde. A ne, zle jsem si dal takto. We are waiting. Takto. Repeater, prosím. Naopak. Aha. Tady můžete prostě nastavit jenom zpoždění velký a... Počkej, takže teď z té strany, kde je ten radar, přichází signál a na tuhle stranu odchází jako normální repeater, jen tady můžete nastavit větší zpoždění. Trrt. Jak to koukám, chci asi vyzkoušet v praxi. Hele, dobrý, teď jdeme na bíječku, ne? Halo, Hektore? Halo, nevím, co se stalo. Jenom jsme, že mi spadl internet. Vypadá to, že mi spadl internet, zkusíme si to ověřit, rozbijem trošku. Ano, spadl mi internet, uvidíme se za chvilku, až se mi rozjede internet, už mě to vykopalo i ze serveru, za chvilku, čau. Takže jo, jsme zpět, už mi běží konečně internet a můžeme pokračovat, jenom Hektore, kde jsi? Já tu běhám po hradbách. Ty hradby jsou úplně epické. Tam hrozně epické se po nich běhá. OK, takže teď si ukážeme nabíječku, jak jsme říkali, jo? Hej, na čo budeš muset dát střih? Teď mám dát zase střih? Ano, nemal ti padnout net, to není můj problém. Tak ber, že mi nepadl. No, tak si nedal střih a můžeš dát střih. No dobře, takže si dáme střih. Takže jsme zpět, rovnou jsme si to tady hezky vyrobili. A já vám ukážu, co je to. Je to Lapotron Charge Pad.
Je to z Carbon Plateu, Pressure Plateu, MFSUčka a Advanced Circuitu. Všechno to znáte, recepty si najdete v pohodě. Tak, potom tady v tom máme nějaký vylepšováky, a to je Efficiency Upgrade, ten se vyrábí z baterky, Glass Fiber Cable, dvakrát izolovaného zlatého kablu a Advanced Circuitu, to znáte. A co přesně to dělá, Hektore, tenhle ten vylepšovák? Zrychluje to nabíjení tvojho armu. Tady projektor je nějaká jiná věc, to se vyrábí... To je, že na akou vzdálenost. To se vyrábí... Že... Teraz tu na větší vzdálenost. Dá se vyrábí jako dost věcí. Se projdem. Takže overclock známe. Thick neutron reflektor se vyrábí z beryllium cell. To se robí v industrial electrolyzeru. Jo, ale já to potřebuji ender pearl dust. Jo, to je Ne, emerald dust ti stačí. Aha, a pak tam potřeba neutron reflektor, se vyrábí z tin dustu, nebo pulverized tinu, coal dustu, dense copperu, a to se vyrábí. Dense copperu teda. A pak tady je tohleto field expansion model, se vyrábí z field expansion modelu. Field expansion model se vyrábí z field expansion modelu. Oh. System? Jo. Takže tady máme neutron reflektory, DU detektor, nevím co to je, ale vypadá. Mně už to napilo všechno, nevím jako tebe. Počkej, já tady procházím ty recepty, ono jich je poměrně dost. Potom tady máme efficiency upgrade, ne počkej, ne, ještě ne efficiency upgrade, ještě jsem tam neukázal toto. A to je v pohodě. Už tam uprostřed bylo... Ne, jsem se na špatným receptu. Tam uprostřed je... Lever, leverka. Čtyřikrát izolovaný. HV cable, to jsme viděli. Doporučuji vyrábět takhle. A pak tady je ještě... Všechno je to jednoduché recepty. Jen je jich hodně. To je ale všecko. To je všecko. Ještě tady tenhle ten efficiency upgrade vyrábíte, no poměrně jednoduše. A pak tady je field, a to je armor priority model, nevím co to znamená. Že prioritně ti to nabije armor. Aha, tohle známe, proximity booster model, to se vyrábí z tohle taky známe. Tak, takže armor priority model, kdyby jsme to neměli, tak to dělá co? Tak to nabije všecko. Ale teraz nám to najskôr nabije armor, až potom ostatné veci. A co všechno to může nabíjet? Jako z meče, teda elektrické věci a tak? Hej. Aha. Choď a... trošku ďalej, choď mimo těch bubliněk, prosím. A projektor je, to dělá co? Ten projektor je vzdálenost, do které to dává. Ok, jinak mě se v bublinkách nenabíjel gravity chestplate. Tak můžete vidět, že Hector odendal ten projektor věc. Koukám, že to můžeš nabíjet i z baterek. Hej, ale myslím, že těchto 10 milionů nebudeš nabíjet z bateriek. A já na nejnovší verzi jsou také speciálné, volají se tyto chargepady jsou Lapotronic a na nejnovší verzi jsou Fusion chargepady. Čiže se nabíjají 4x rychlejší jako 5. To je dobrý. Třeba ten gravity chestplate mi to nabíjí poměrně pomalu. No jo. Tak já myslím, že jsme ukázali všechno, co jsme chtěli. Nebo ne? Ještě jsme chtěli počkat jakože všechno, co jsme no, chtěli. No, krom brány samozřejmě. A ještě něco jsme chtěli. A co ještě? To ti povím, jak je to pauzně. Ok, takže střih. Tak jo, jsme zpět a plán už na naší bránu je. Jsou tady připravený hrubý rozměry, abych viděl, jak umístit kameru. A Hector to bude stavit a to bude celou natáčet, takže budete mít statický pohled toho, jak tam Hector staví bránu. Bude to pěkný, těším se na to a tady můžete vidět zhruba ty rozměry. To
Tady ten zářez je první rozměr, tamhle tam je druhý a tady tohle je výška. Takže já si tady nastavím kameru, aby to nějak vypadalo, trošku ze strany malinko. Teď si nastavím všechno, aby to bylo co nejhezčí, to jest dohled, render distance si dám aha, tohle jsem počkal. Render distance si dám na max. No, zase tak na max, ne. Dám si ho na far plus 32. Počkám, než far plus plus, nový programovací jazyk. Jasně. Tak. A teď počkám, že se mi to tady vyrendruje. A to už bude za kamerou. A teď si už můžete užít timelapse, který Hector staví bránu. Come take a shot.
Takže konečně máme hotovou bránu. Hector má hotovou bránu, dělali jsme to 3 dny. A je to asi 6 nebo 7 hodin videa. Já vám teďka ukážu, jak to celý vypadá. Jako celý si to bablíteme, prohlídneme si to trošku. Já jsem to úplně popravdě zblízka taky neviděl, že ano, protože jsem byl většině furt pohled zvenku, že jo. Tady máme komíny v tom, těchto, který kouří. Je tam úplně prd vidět v tom. OK, tady je chunk loader, aby to kouřilo vždycky furt. Tady je erb. To bude nejspíš erb, náš erb asi už. Tak bude. Máme jsme taky Green Day. Len máme rádi horiace stromy, skoráko. Nehoriace. Hořící stromek, ano. No, já jak to vidím teďka zblízka, jak je to pěkný, tady máme květinky. Tady máme tak tohle je ohromná věc, která se prostě jakoby zavírá a může to za tu bránu zavřít. Sice se mi zdá, že by to do těch děr úplně nesedělo, ale vypadá to pěkně. Tady je vidět ta drážka, ve které se to jakoby zvedá a klesá. No, je to pěkné, je to pěkné. No. Já nevím, ještě možná někdy v budoucnu, to nejspíš za kamerou uděláme, aby tady do toho trošku nějak navazovali ta hradba. A trošku jako vevnitř uděláme, aby ta hradba se někudy tam procházela a to až za dlouho, třeba schodiště. Až někdy, až prostě se nám bude chtít. Stejně tak na druhé straně, tady ta brána, tady ta hradba taky končí nějak. A teď se mi zdá, že které jsme vynechali ještě jednu část, nebo tady je to v pohodě tady, že to tady není dál to zlato a to dřevo? Teď hovorím, toto dorobíme všechno. Mimo. Jo, tak někdy za kamerou prostě doděláme tady tyhle okraje, tu bránu, počká, už si dáme tu jedničku. Ne, tu bránu, ty hradby. Nedáme si ještě nějaký něčeho v tom. Celý to takhle doděláme a já si tenhle díl ukončím, já nevím, jak bude dlouhý, protože fakt netuším, jak moc budu moc zrychlit ten timelapse. Dost možná to bude pěkně dlouhý, anebo naopak dost krátký. Každopádně doufám, že se vám tenhle díl líbil, že? Mhm. A tento ukončeně dlouhý. Pro vás dlouhý moc nebude. A těším se na vás u dalšího dílu, takže chceš rozloučit? Čau, čau. Takže čau. Odskvěl.